Tak dorazil jste na Štvanici, sobotní, poslední turnaj. Co vám vlastně MMA jako takové říká? Byl jste tedy na zápase v O2 aréně, ale jak berete vlastně MMA? Já sleduju MMA už dlouho a líbí se mi ta cesta oktagonu od toho, jak začínali, až kam to dneska dotáhli. A to, že jdou do zahraničí, neuvěřitelný příběh za mě z České republiky. A poslední Štvanice, já jsem tady ještě nebyl, tak jsem to nemohl odpustit. Já vím, že jsem taky zaznamenal, že plno různých jiných influencerů a tak zmiňoval vás jako soupeře a tak. Vidíte to jako vůbec možný? Kdo si dovolil mě zmínit jako soupeře? Ale víte o nich. Jo, vím, jasně, ale takhle, já mám syna teďka, budu mít další dvojčata, takže budu mít 3 kluky a ty se budou prát potom za mě. No ale vážně, co byste na to řekl, kdyby některý ze synů teda do toho odlešel? Já si myslím, že bych to jako nedal fyzicky. Jako ta příprava je hrozně složitá a když to sleduju, to zákulisí i těch fighterů, co musí podstoupit, klobouk dolů, to bych nedal. No ale ono tu teď není slyšet. Já se ptal na to, co byste řekl na to, že by si to jeden z těch vašich synů vybral jako cestu? Ať jde. Já bych, ať dělá cokoliv, co ho bude bavit. Takže i když bude dělat MMA, tak může. Jako měl bych o něj strach, samozřejmě, když to vidím teďka z toho pohledu rodiče, ale když by ho to bavilo, tak ať to dělá. A teď z pohledu té vaší profese, plno zápasníků, je velmi úspěšný na těch sociálních sítích. Čím si to vysvětlujete a v čem jsou dobří? Jako v čem je jejich úspěch? Myslím si, že u nich hraje roli ta autenticita, to, že ukazují to, co v reálném životě dělají, že si na nic nehrajou, ale ještě by mohli být lepší. Mají tam potenciál. Tak poraďte něco. No třeba pravidelnost. Je to takový hrozně, mně přijde, že jako na to kašlou, mají to jako kdyby takhle přistupovali k tréninku, tak nemůžou zápasit. To tak je. Nepomlouvám je. No, ne. A to je jeden z nich třeba, že jo. Pravidelnost. Tak možná dohodneme zápas. Ne. Ale máme stejnou váhovku a možná věk taky, takže bychom mohli. Ne. Tak jo, děkujeme. Díky.